ani nepřeje. A proto přichází mnohé těžkosti, trápení, přichází nemoci do životu lidí a pak lidé se diví, proč to tak je. Vždycky musíš být veden Duchem Svatým, ať si děje cokoliv. Haleluja. Bůh provádí své služebníky, já jsem to prožila taky za těch 20 let, různýma zkouškama. Já jsem je prožila taky různé pouště, ať už to byl nedostatek lidí, ať už to byl nedostatek peněz, ať už jsem musela čelit velkému protivenství, ať už je to cokoliv. Haleluja, prochází tím všichni z jeho služebníku, on si je zkouší Bůh. Pokud projdou tím ohněm tou tavící peci, haleluja, Bůh si je použije. On mi to taky tím proved a taky mi to ukázal, že to tak je a taky mi řekl, všichni moji služebníci má dceru tím prošli. Haleluja. 1. Timoteus 6. kapitola 11. verš nám říká, ty však se tomu jako boží člověk vyhýbej, usiluj o spravedlnost, božnost, víru, lásku, trpělivost, mírnost. Jo? Takže tady říká apoštol Pavel svému synu Timoteovi. V tom 1. listu Timoteu 6. kapitola 11. verš. Ty však se tomu jako boží člověk vyhýbej a usiluj o spravedlnost, božnost, víru, lásku, trpělivost a mírnost. O to máme usilovat. Haleluja. Takže Bůh chce, aby jsme žili zbožný život, aby naším motivem nebyla láska k penězům, protože to je kořenem všeho zlého. A pak někteří lidé zbloudí z víry, od víry, haleluja, a způsobují si mnoho trápení, ale chce, aby jsme všechno dělali z lásky k němu. Cokoliv děláš, má být skrze Ježíše Krista a pro Ježíše Krista. A žít ten zbožný život, který se Bohu líbí. Nesnaž se zalíbit lidem, ale Bohu. Lidé budou mít různé názory na tebe, ale co ti říká Bůh, to je směrodatný. Já říkám raději, pokud Bůh to chce, opustit ty lidi, než Boha samotného. Nikdy se nevzdej prostě Boha kvůli tomu, že by si ztratil lidi. Raději ztratí lidi, než Boha. Haleluja. Takže my máme žít ten zbožný život a zároveň bez Ducha Svatého to nemůžeme učinit. Tak já poprosím, haleluja, jestli nevidím, že by to někdo psal, je možný, že pak později to uvidím, nevím. Haleluja. 1. list Timoteu 6. kapitola 11. verš. Takže máme usilovat o spravedlnost, zbožnost, víru, lásku, trpělivost a krotkost. Haleluja. Stejně jak to říkal apoštol Pavel svému synu Timoteovi, ty taky o to usiluj. Záměrně to dělej. Jo? Znovu říkám, bez Ducha Svatého to nemáme dělat a na co se zaměříš, to budeš mít ve svém životě. Pokud se zaměříš na lásku, kráčení v lásce, budeš prostě tím nástrojem lásky. Pokud se zaměříš na víru, budeš chodit vírou, haleluja, bude to vidět. Pokud se zaměříš na trpělivost, haleluja, zkouška trpělivosti, ví trpělivý, láska je trpělivá, haleluja, laskavá, nezávidí, haleluja. Takže za trpělivost budeš trpělivý. Samozřejmě bez Ducha Svatého, znovu opakuju, nic nejde. Mírnost, máme být mírní, ale někdy jako Ježíš vystupoval a dost radikálně vystupoval. Ale to chce mít moudrost. Já jsem původně chtěla mluvit o moudrosti, ale Duch Svatý chtěl, abych mluvila, aby jsme si zachovali dobré svědomí, protože žijeme v době, kdy motivem lidí i křesťanů není láska k Bohu a služba lidem, ale motivem vlastně jsou peníze. A to je nesprávné. Neříkám všichni, ale někteří to mají. Haleluja. Takže buď upřímný ve svém jednání vůči Bohu. Já jsem prožila několik situací za těch 20 let a vždycky v těch nejhorších situacích jsem poznala, jak co je a kdy co je, jak kdo se mnou věrně stojí, jak kdo se zachová. Já jsem včera viděla video, kdy vlastně Ježíš mluví s Petrem. Haleluja. Haleluja. A ptá si, jestli ho miluje Petr. Haleluja, Petře, miluješ mě. A třikrát si ho zeptal, jestli ho miluje. On říká, pas mé beránky, pas mé ovečky, haleluja, pas beránky, haleluja. Pokud mě miluješ, pas beránky, haleluja, chvála Bohu. Takže
Ježíš nás miluje, samozřejmě nám odpouští, stejně jako Petrovi, i když Petr ho pak třikrát zapřel, když ten kohout zakokrhal. Ale stejně Ježíš ho miloval a neustále miluje každého z nás. Takže když sloužíš Pánu, tak buď motivovaný láskou k němu, ne láskou k penězům. Jo? Cokoliv děláš, dělej pro Ježíše, jako by to bylo pro Pána a ne pro peníze. Aleluja, chvála Pánu za to. Odmítni být rozptýleni starostmi tohohle světa. Hodně vidím v poslední době, že křesťané se starají, co budou jíst, co si budou oblíkat, co budou dělat. To je strach z budoucnosti. Opakem víry je nevíra a je to strach. To je strach. Pokud máš strach, co budeš jíst, co si budeš oblíkat, co budeš dělat, pak je to strach a otvíráš dveře působení démonským silám ve svém životě. Skrze strach hodně křesťané otevírají dveře, aby ďábel působil v jejich životech. Je to skrze strach a pokud máš dneska strach, může to být strach z budoucnosti, může to být strach z lidí, může to být jakýkoliv strach. Lidé mají různé fobie, oni tomu říkají dokonce fobie, můžeš mít strach zvířat, můžeš mít strach z pavouků nebo z čehokoliv. Aleluja. Takže pokud máš strach, otevíráš dveře působení démonským sil a můžeš si být jistý, že přijdou těžkosti do tvého života. Já neříkám, že nepřijdou těžkosti, když sloužíš Bohu, ale skrze strach vlastně otevíráš dveře působení vlastně špatných věcí ve svém životě. Takže služ s Pánu s láskou, ne ze strachu. Jo, máme mít Boží bázeň, ale ne mít strach. Dokonalá láska strach zahání. Pokud miluješ Ježíše, nebudeš mít strach, ať se děje, co se děje, ať lidé říkají, co říkají. Haleluja. Matouš 6. kapitola, 33. verš, takže Matouš 6. kapitola, 33. verš nám říká. Hledejte především jeho království a spravedlnost a všechno ostatní vám bude přidáno. Vidíš? Pokud budeš hledat Boha na prvním místě, všechno ostatní ti bude přidáno. A pokud máš proto něco udělat, Duch Svatý ti řekne, co máš dělat. Někteří z vás děláte to, co nemáte dělat, proto máte těžkosti a problémy, protože vás žene láska k penězům a nežene vás láska k Bohu. Ne všichni, ale někteří ano. Znovu opakuju, tvým motivem má být láska k Bohu a ne láska k penězu. Někdy Bůh způsobí, že vám to vezme. Abyste nebyli závislí na těch penězích, abyste nebyli závislí na lidech, ale abyste začali být závislí na něm. Mně se to stalo v mém životě, že Bůh mě dal všechno, vzal všechno v mém životě, aby byla závislá na něm. Už kdysi před lety. Musíš být závislý pouze na Ježíši. On tě to, pokud máš nějaký body, který se držíš, Bůh ti to vezme, přijde čas. Protože on nechce, aby jsme byli závislí na těch bodech, na těch lidech a na tím způsobem požehnání, ale na něm samotným a on si vybere, jakým způsobem tě požehná. Haleluja. Takže máme hledat nejdřív Boží království, jeho spravedlnost a všechno ostatní nám bude přidáno. Ani nebuď závislý na lidech, ani na službě, na čemkoliv. Jo, buď závislý čistě a čistě na Ježíši. Duch Svatý, pokud jsi závislý nebo závislá, on ti to vezme. Bůh ti to vezme, prostě je to tak. Velko ti to nechá, ale pak když vidí, že prostě s tím neděláš, tak ti to prostě vezme a proto někteří lidé jsou pak překvapení, že prostě Bůh jim rozbije třeba vztahy některý. To není ďábel o tebe. Protože jsi byl zrovna závislej na tom člověku, nebo jsi byl závislej, že se ti pomáhá, nebo jsi byl závislý, že ti pomáhá duchovně, se za tebe modlí, slouží ti. Já teďka neříkám to, když chodíte do církve a máte svého pastora, to je něco jiného, ale stejně máš být závislý na Ježíši, i když máš svého duchovního, že toto je hodně důležitý. Jo, mít svého pastýře, který tě vede. Někteří lidé mají s tím problém, ale je to tak. Ten pastýř je pomazaný Bohem, ten pastýř je zmocněn a stojí v čele, aby vedl další ovečky. On má to pomazání. Pokud by neměl pomazání a pokud Bůh nepozvedl, nemůže vést ty ovečky. To nejde. Bez pomazání to nejde. Aleluja. Takže když Bůh někoho pozvedne,
uvede do nějakého povolání, má v tom kráč a jakékoliv to povolání a má být v tom spokojený. Neusiluj o dar někoho jiného. Stejně to nebude fungovat, můžeš číst knihy, jak chceš, ale pokud nejsi k tomu povolán, stejně to nebude fungovat. Pak to děláš z vlastní síly a neděláš to z boží síly. Jo? Haleluja. Nedávno mě říkala jedna sestra, já jsem zapomněla knížku u ní doma, že to byl Bůh, že jsem ji tam zapomněla. To Bůh nebyl, protože vím, že k tomu není povolaná těmto věcem. Takže měli bychom opravdu se ptát, jestli je to pro mě, nebo to není pro mě. Může to knihu číst, ale bez pomazání vůbec nic nejde. Je potřeba mít pomazání k tomu vždycky. Takže znovu opakuju, Bůh pozdvihuje, haleluja, pastýře, aby stáli v čele. Mojžíš byl taky k tomu uschopněn a měl větší schopnosti než ti ostatní, kteří byli s ním, protože byl vůdce. Kdyby neměl to vůdcovství svoje a neměl to pomazání a nebyl by víc, to znamená víc mocně než ty ostatní, nemůže je vést, to prostě nejde. Haleluja. Takže Bůh ustanovuje a dává povolání a my bychom měli proudit v tom pomazání a v tom povolání, který Bůh nám dal. Nemůžeš dávat něco, co nemáš. No? Haleluja. Takže Bůh dává, Bůh pomazává, Bůh zmocňuje, Bůh povyšuje. Je to na Bohu. Když vládl král, tak je něco víc než obyčejní lidé, protože by jim nemohl vůbec vládnout. David, když byl pomazán za krále, tak byl pomazán prorokem Samuelem a pak, až přišel čas, Bůh ho ustanovil, vešel za krále, ustanovil ho a on vešel do toho svého povolání jako král Izrael, ale byl víc než obyčejní lidé. Měl větší post, byl víc na to pomazán, byl uschopněn, aby mohl vést ty lidi. Nebyl stejně jak ti ostatní, měl to pomazání a proto byl víc, protože kdyby neměl víc, kdyby neměl tu autoritu, kdyby neměl to pomazání, nemůže vést prostě ty lidi. Když je prezident v dané země, taky víc než ty ostatní. Protože má to pomazání, má tu autoritu, haleluja. Když je král, má autoritu, jinak by nemohl královat, jo, haleluja. Někdy si to pleteme, co to je, protože tomu nerozumíme, co je to autorita a co není autorita. Bůh je taky víc, než jsme my, protože Bůh je všemocný Bůh, haleluja. On je ta naše autorita, haleluja, chvála Pánu. Takže Římanům 8. kapitola, 35. a 37. verš. Takže Římanům 8. kapitola, 35. a 37. verš nám říká. Haleluja, ty jsi tak dobrý, Ježíši. Římanům 8. kapitola, 35. a 37. verš. Kdo nás odloučí od lásky Kristovy, snad soužení nebo úzkost, pronásledování nebo hlad, bída, nebezpečí nebo meč, jak je psáno, denně jsme pro tebe vydáváni na smrt, jsme jako ovce určené na porážku. Ale tady ten 37. verš říká, ale v tom ve všem slavně vítězíme mocí toho, který si nás zamiloval. Římanům 8. kapitola, 35. až 37. verš. Aleluja. Takže v tom ve všem slavně vítězíme mocí toho, který si nás zamiloval. Kdo nás může odloučit od lásky Boží? Soužení, úzkost, pronásledování, hlad, bída, nebezpečí nebo meč. Aleluja. Prosím vás, napište to někdo. Římanům 8. kapitola, 35. až 37. verš. Vidím, že se dívá Sonička. Prosím tě, napiš to, Soničko. Takže nikdy nemůžeš být v nevýhodě, protože ty slavně vítězíš v tom, který si nás zamiloval. Každý z nás. Haleluja. Židům 13. kapitola 6. verš. Takže Židům 13. kapitola 6. verš nám říká. Židům 13. kapitola 6. verš. Proto smíme říkat s důvěrou. Pán při mě stojí, nebudu se bát, co mi může udělat člověk. Proto smíme říkat s důvěrou. Pán
při mě stojí, nebudu se bát, co mi může udělat člověk. Proto Bůh mě posílá do míst, kde by nikdo nešel. Ale já tam jdu, protože poslouchám Boha. I když procházím si protivenství, útoky, jdu tam. Co mi může udělat člověk? Protože se bojím Boha. Mám Boží bázeň. Haleluja. Mám bázeň neposlechnout Boha. Raději budu trpět pro Ježíše, než ho neposlechnout. Mám Boží bázeň. Židům 13. kapitola. Haleluja. 6. verš. Proto smíme říkat s důvěrou, Pán při mě stojí, nebudu se bát, co mi může udělat člověk. Někteří lidé se snaží zmanipulovat Boha, aby Bůh pracoval pro něj. Jo, dávejte na to pozor. Děkuji, Rudolfe, chvála Bohu. Ještě Židům 13. kapitola, 6. verš napíš. Haleluja, děkuji ti za to. Haleluja, Ježíš je Pán, Bůh ti za to žehne. Takže proto smíme říkat s důvěrou, Pán při mě stojí, nebudu se bát, co mi může udělat člověk. Haleluja. Ano, co mi může udělat člověk? Můžou říkat cokoliv, můžou zbrojit proti mě, ale prostě Bůh je se mnou a Bůh mě stejně pozvedne. Čím mám větší těžkosti, čím mám větší protivenství, je to kvůli tomu, že na mě Boží sláva. Haleluja. Bůh tu slávu zvětšuje v mém životě pomazání, ale je to proto, aby mohl více se projevit v mém životě. Samozřejmě já vím, že je to Boží milost v mém životě a každého z nás, a je to proto, aby Bůh si mě mohl použít pro další lidi, pro celý svět. Haleluja. Já se za to modlím a tomu věřím. A aby si mě mohl použít takhle, je potřeba pomazání a zmocnění, povýšení v duchu. Ale není proto, abych se povyšovala, ale abych povýšila Boha skrze můj život. Protože my se ponižujeme a Bůh se povýšuje v našem životě. Haleluja. Proto jsem to chtěla ve svém životě a věřím, že je to na Božím srdci, aby Bůh se promoval v mém životě víc a víc, aby lidé prožívali jeho přítomnost, jeho lásku, jeho svobodu. Haleluja, když se na mě podíváte, když se mnou strávíte čas, abyste vnímali Boha, ne svatou Verkovou. Taky mnohé životy lidí se mění a já se modlím v jméně Ježíš, aby lidé začali vydávat svědectví. Není to na moji slávu, ale je to na Boží slávu. Haleluja, já jsem si to nezasloužila, to je Bůh, který to dělá skrze můj život. Nenechávej si to pro sebe, vydávej svědectví, ať můžou být více lidé ještě zasaženi. Mnozí lidé si to nechávají pro sebe, nevydávají svědectví. A to je chyba, vydávají svědectví na Boží slavu. Haleluja. Druhý list Petrův, 1. kapitola, 3. verš. Všecko, čo je třeba k božnému životu, darovala nám jeho božská moc, když jsme poznali toho, který nás povolal vlastní slávou a mocnými činy. Prosím, Rudolfe, druhý list Petrův, 1. kapitola, 3. verš. Takže jeho božská moc nám to darovala. Všechno, co je třeba k zbožnému životu. Haleluja. Takže on nás povolal vlastní slávu a mocnými činy. Je to Bůh, který nás povolal, ne my sami. My sebe neustanovujeme. Ustanovuje nás Bůh. Pokud Bůh si k tomu použije člověka, který tě pomaže, haleluja, byl to Bůh. Ale sami se neustanovujeme, protože to nejde, haleluja. To nebude vůbec fungovat. Ve světě se lidé ustanovují sami. Ale v duchu je to jinak, haleluja, a s Bohem. Bůh ustanovuje ty lidi. On je vybírá a vybírá podle srdce. Protože člověk hledí na to, co má před očima, Hospodin hledí na srdce. Můžete mít názor na toho člověka, jakýkoliv, jak vypadá, ale Bůh se dívá na jeho srdce. Haleluja. On si ho vybral podle jeho srdce jako Davida. Haleluja. Tobě se nemusí líbit, ale hlavně, že se líbí Bohu. Protože on si ho vybral podle srdce a on ho taky ustanovil, on ho taky pomazal. Haleluja. Takže Bůh vybírá ty lidi. On je ustanovuje. On je vybírá. On je vybírá sám. Ty to nedělej sám. Ty neřekni, tady něco je, tak já to budu dělat. Modli se a Bůh ti řekne, co máš dělat. On tě do toho sám uvede ve správný čas a ve správnou dobu.
To je pokora. Buď pokorný před Bohem a Bůh tě povýší ve správný čas. Vůbec se do toho netlač. A jestli opravdu do toho máš vstoupit a Bůh to udělá ve správný čas a ve správnou dobu. A udělá to sám a svým způsobem. Haleluja. Takže základem pro tvoji víru je vyznání. Lidi můžeš oklamat, ale Boha ne. Jo? Možná někteří lidé chtějí oklamat lidi, vstupují do věcí, do kterého nemají, ale Boha nikdy neoklameš a Bůh s tím bude jednat. Haleluja. Takže všechno už máš. Takže základem pro tvoji víru je vyznání. Vyznávej, že máš úžasný život. Vyznávej to, že jsi požehnaný, že jsi požehnaná. Že máš všechno, co potřebuješ pro svůj život. Ty žiješ v moci a nadvládě a síle a vyznávej. Já vyznávám každý den, že jsem mocná, slavná, vítězná. Pomazání na mě roste až na sám konec země. A lidé, když se na mě podívají, vidí Ježíše. A když se se mnou setkají, jsou uzdraveni, osvobození. Toto já vyznávám. Jdu od slávy ke slávě, od vítězství k vítězství. Jsem hlavou a ne chvostem. Jsem ve správný čas, na správném místě, se správnými lidmi. Pokud něco nevyjde a modlím se za to, vím, že jsem tam neměla být. Haleluja. A naopak, když jsem tam měla být a nevyšlo to, modlím se za to, aby se děla Boží vůle a aby Bůh našel jiné řešení v té situaci. Protože pokud Bůh chce, abych tam byla, nebo aby si tam byl, on to udělá. On si najde jiný způsob. Haleluja. Boha nikdy nikdo nezastaví a Boží vůli taky ne. I když lidé jsou nevěrní, Bůh je věrný. Haleluja. Vždycky má řešení do každé situace. Takže my jdeme od slávy ke slávě, od vítězství k vítězství. Rozkvětej. Haleluja. Rozkvětej jako ta oliva. Rozrůstej se jako ten libanonský cedr. Haleluja. Ještě se podíváme do Marek 11. kapitola. Marek 11. kapitola. Haleluja. Děkuji, Rudolfe, že píšeš, já se budu za tebe modlit. Haleluja. Děkuji ti moc, pane, děkuji ti za ně, že má ochotné srdce. Já ti děkuji, že ty si vždycky někoho najdeš, že si nemáme dělat starosti. Haleluja. A já ti za něj děkuji, za tohohle Božího muže, žehnám mu. Jméně Ježíš, svolávám na něho dobro a požehnání. Naplň každou jeho potřebu. Jméně Ježíš. Amen. Marek 11. kapitola 22. a 23. verš nám říká. Haleluja. 22. a 23. verš. Ježíš jim odpověděl, mějte víru v Boha. Amen, pravím vám, že kdo řekne této hoře, zdvihni se a vrhni se do moře a nebude pochybovat, ale bude věřit, že se stane, co říká, bude to mít. Takže tady říká Marek 11. kapitola 22, 22. až 23. verš. Ježíš jim odpověděl, mějte víru v Boha, amen, pravím vám, že kdo řekne hoře, zdvihni se a vrhni se do moře a nebude pochybovat, ale bude věřit, že se stane, co říká, bude to mít. Amen. Haleluja. Takže nepochybuj, řekneš a stane se ve tvém životě. Takže drž se vyznání, drž se Božího slova. Haleluja. Nemiluj peníze. Neříkám, že peníze jsou špatný, ale nemiluj je. Miluj Boha. Dávej Boha na první místo. Neboj se, když budeš dávat Boha na první místě, on se o všechno ostatní postará a opravdu dělej to, co máš. Nedělej ty věci kvůli penězům, ale kvůli lásce k Ježíši. Cokoliv Ježíš chce, aby si udělala, udělej to, protože pak si děláš těžkosti a trápení, přichází bolesti do tvého života a pak se lidé diví a pak taky zbloudí od víry, protože pak nejsou vedeni duchem, ale jsou vedeni tělem. Takže pojďme teďka na závěr vyznávat. Já ještě poprosím Rudolfa, ještě ten poslední. Marek 11. kapitola 22. až 23. verš. Děkuji ti, Bůh ti žehnej. Otče, já se modlím za tohle bratra, aby se zodotkl moc Ducha Svatého na to.